Zdravím všechny, tady je Cedkovým, zavítejte u dalšího videa. A dneska si zase zahrajeme Castle Clash. Takže... Tak a Castle Clash. Tak počkáme si. Tak. Co jsem asi nového udělal, se asi budete ptát, jestli jsem vůbec něco udělal. Ano, udělal jsem. Hned vám ukážu, co jsem udělal nového. A... Tak, no co jsem tady udělal nového? Konečně po několika letech jsem dodělal ten čtvrtý dungeon. Tady tento dungeon. Po dlouhé době jsem ho udělal. Čtvrtý, jakože ten level. Po nějaké té době. Takže já jsem rozhodně rád. No dobré. Tak. Dobře. Trénink. Budeme trénovat nebo ne? Není to moc, takže já to risknu. A co se nám otevřelo za postavičku? Jo, někdo ještě. OK. Takže si uděláme. Ale my budeme potřebovat. Tak. Dobré. Tak. Dobrý. Já bych řekl, já nevím. Mohli bychom si sem něco postavit. No. Já bych se opravil. Jsme dlouho neopravovali. Máme town level 4. Skvělý. To je skvělé. Co jsme dostali? Tak já bych chtěl jenom říct, že asi už... Počkat, to si chci jenom vylepšit. Temp. No, má tolikace. A tady dáme nějaké vojáky. Koho tady dáme? Tak, máme plno vojáků. Já bych řekl, že můžeme se vydat na další dungeon. Počkat, to vede. A nebo si počkáme a budeme ještě chviličku, jakože tak šetřit. A vylepšíme si ještě nějaké věci. No, co máme tady, jo. Otevřeli se nám tady nějaké věci, koukneme se co. Dobrý, to vím. Defense. Skvělý. Tohle nám pomůže, doufám. No, nevím, na co uděláme si to tady jen tak ze srandy. Co tady máme dál? Musíme mít 3 udělané.
čtvrtý, třetí, druhý. Skvělý. Tak já bych řekl, že tomuto... Ne, ještě tady něco potřebujeme. No, ještě tohle doděláme. Tak. Tady máme dál. Tady nějaké 3. Jak jsme se dívali a tohle a tak. Ještě jeden typ musíme udělat. Takže jich musíme mít víc, takže tady. Máme to hotové. Tak já bych řekl, že k tomuto videu to bude asi vše. Ještě tady můžeme stejně něco vylepšit tohle. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, zanechte like, koment, když tak odběr, po případě dislike, ale to nebude potřeba. Tak a pokud chcete ještě nějaké video, dneska ještě nějaké video z jiné hry, tak si řekněte. A já bych řekl, že je to pro dnešek všechno a čau.